Čau, Mars z Bikestoku, zdravím vás u nového videa. Dneska tady mám představení modelu Strive od Canyonu. Jde o úplně novou platformu od Canyonu. Je to Enduro e-bike a pozval jsem si Fabiana Barela, aby mě představil ten bike. Pojďme se na ní podívat. Yeah. Bomb it. Let's go. Hi Fabian. Hi. Thank you for meeting. No, my Please pleasure. describe me this model, something about your ideas and everything. Well, this is the Strive On model. You know, Strive has a history into Canyon brand as the race bike for enduro, and obviously we have seen the sport evaluating all the way until e-bike, and we really wanted to develop a platform that could perform in this category. Yeah. So the Strive On here, as you can see, is really dedicated for enduro racing. We have 625 or 750 watt hour battery that you can obviously directly change without dismounting the motor with a direct access to the dashboard. The construction is fairly compliant, which is really hard on e-bike, especially with integrated battery for long runs. Not too much lateral rigidity and fairly comfortable and very grippy on the rear end. You will find also on the geometry very short chainstay to keep the bike very dynamic, even due to the weight of the bike, that on an e-bike is an advantage for stability, but a disadvantage for maneuverability. Fairly long front center, but also a slack head angle, 63.5 degree, to have a maximum of stability with a fairly high tube to really control the front end that is necessary also on e-bike. The platform is very progressive at the end for big G out with lots of sensitivity at the beginning of the stroke to be able to have a maximum grip, but also all the mid-stroke you will find quite some support to have pushability and dynamic and speed carrying for the bike when it's time for enduro racing. So this bike is the real enduro race bike for the brand, and we're very proud to introduce it. I really enjoy it, and I hope you will. Yeah, I hope so. Thank you so much. My pleasure. Thank you. Thank you. Yeah, best one. Thank you. Strive je novou platformou od Canyonu, která nabízí zdvih na rámu 100 šedé a na vidlici 160 nebo 170 dle specifikace. Jde o celokarbonový e-bike s integrovanou baterií a elektropohonem Bosch Performance Line CX Smart System. Najdeme tady taktéž baterii od Bosche o kapacitě 750 Wh.
Co je fajn, tak u tohohle kola, který je určený do těžkého terénu, najdeme tady minimalistický ovladač, navíc je bezdrátový od Bosche, takže je to opravdu jednoduchý ten kokpit. Je tady LED remote kontrol na holní rámové trubce, kde vidíte přesně informace z toho e-bikeu, který potřebujete při své jízdě. Když se podíváme na výbavu, tak mám tady před sebou model, který je kompletně vybavený na sadě Shimano Deore XT, to znamená převody 1x12 rychlostí, přehazovačka Deore XT, taktéž tomu je i Uberst, jsou tady 4pískové brzdy od XT a jsou tady osazený kotouče 203 mm. Nechybí tady už charakteristický kokpit od Canyonu, to znamená, jsou tady riserový řídítka s jejich představcem navrženým. Co je důležitý, tak pod představcem je schovaný speciální hlavový složení, do kterého vedou ty hadice od brzd a bovdeny od řazení, takže ten kokpit je jednoduchý, navíc díky tomu, že jdou ty kabely dovnitř do toho hlavového složení, tak je tady ta kabeláž velmi tuhá a při jízdě vám to vůbec nemlátí, takže je to krásně tichonký. Tenhle bike je postavený dost progresivně, to znamená, je to bike, který je určený pro EVSE závodění a je to něco mezi trailovým e-bikem a torkem, který jsme si představili. Je to bike, který je opravdu určený k endurovému ježdění, progresivní geometrie, hezky předkoplá vidlice. Bohužel ještě nemám tolik informací z jízdy, abych vám byl schopný říct, jak se na tom cítím a jak to funguje, to vám řeknu později. Každopádně pocitově na první pohled je bike jednoduše postavený geometricky, design je hezky čistý. Co se mi líbí, tak lze tady demontovat baterie z rámu. V podstatě takový speciální kryt, který je navržený právě proto, když ho třeba trefíte někde o nějakou nerovnost, o nějaký kámen, tak aby vydržel a ochránil ten motor ze spodu i tu baterii. V rámci toho jste schopný demontovat ten kryt a vyndat tu baterii a v podstatě si ji třeba v případě potřeby nabít někde mimo kolo. Musím říct, že tady je fakt jako zajímavý posed na tomhle e-bikeu. Je to tím, jak je hodně steep ten úhel sedlové trubky, tak sedí se hodně vepředu. Navíc tady je doporučení od Canyonu, aby to sedlo bylo hodně vepředu, aby to kolo bylo líp ovladatelné právě ze sedla ve výjezdech. Že z tohohle pohledu mně to přijde dost logický. Mluví se tady v podstatě o takovém novém trendu, kdy se ty e-biky dělají o něco delší, aby to bylo vhodnější právě pro takovýhle prudký výjezdy a líp to drželo, abyste měli pořád kontakt obou dvou kol se zemí, protože ten grip je v podstatě to nejdůležitější, co potřebujete na to, abyste ten bike ukočírovali samozřejmě jak z kopce, tak hlavně i do kopce. Čili mi to celkem zajímavá myšlenka.